Když byl Jeníček na střeše a loupal perníček a házel ho dolů, tu se z chalupy ozvalo... Kdo pak mi loupe perníček? To nic, to jenom větříček. Aha, neslyšel. Já se ale bojím. Nebojíčku. Pak Jeníček uloupil ze střechy celou perníkovou tašku a z chaloupky vyšla baba. No tak větříček jste říkali, jo? Vždyť je to kluka holka, kdo to je? No děťátka, pojďte, děťátka, já vám jsem ráda. Já vám to vás nevěděl. Dobré. Tatajíčko, perníček, do večeři. To bude dobře. Hrudka, pojďte. Zavedla je za mnou. Do chalupky, tady se vyspinkáte, perníček si spapáte. Zavedla děti do chaloupky, nakrmila je a ustlala jim na peci. Babka však nebyla ani zdaleka tak přívětivá, jak se tvářila. Byla to zlá ježibaba, která... postavila jen proto, aby přilákala děti. Ráno bába Jeníčka odvedla do chlívku. Půjdeš do klivečku? Mám, pojď na dobrou pečínku. Pojď. A ty, Marenko, nedá se nic dělat. Jenička, budeš pěkně krmit. Pojď. Jeníček je v chlívečku. A proč? A ty mu budeš nosit do brůdky, aby pěkně slobsto. Aby si ho domůla z popinga do pincpeci. Maženka musela nosit Jeníčkovi pořád něco dobrého k snědku. Pořádně, párečky, kuřátko, jablíčko taky, cukrovíčko, perníčky. Bába si ho chtěla pěkně vykrmit. Každé ráno chodívala ježibaba za Jeníčkem a vždycky mu poručila, ať vystrčí prstíček, to aby věděla, jak chlapec tloustne. Prstíček. Prstíček, Jeníčku. Ale mi to ukáže. Ale Jeníček nebyl hloupý a vždycky ji nastrčil místo prstu klacíček. Bába špatně viděla a tak nic nepoznala. Prstíček, tenký jako políček. Ten Jeníček je pořád hubený a hubený. To by nebyla žádná pečínka. Musíš, Mařenko, krmit dám. Já ale krmím. Tak znovu. A kuřátko a perníčky. Všechno já budu dohlížet. Vidíš, no, já už nechci jíst, já jdu domů. Ale papinkej. Bude kontrola. Prstíček, tenký jako špalíček. Ale buď na pečinku. Už mám chuť. Takže mařím komisku sem. Roztop pec a budeme pec. Po nějaké chvíli se bába přišourala. Otevřela u pece dvířka a přikázala Mařence. Oheň kluči. Tak pojď, Mařenko, nám se si to vyzkouším. Na tobě zkusíme, jestli umíš se dnou paní. Neumí. Tak pojď, Mařenko, no, tak jako sedej. Tak. Mařenka tušila, co má baba v úmyslu. A tak si schválně já sedla. Já to nejde, maska jedna. Ty hlupačko, jak na lopatě sedí. No, tak se sedí na lopatě. Vy to babičko ukažte. Že bych jí to ukažte. A hned to budu vědět. Já si teda věrnu sukínu. Tak si pak se sedí na lopatě. Trošku takhle krásně. Musí zavrtět. No. Hezky si sednout. Tu chvíli Mařenka šup, sešoupla babu z hlavy, jde.
Nebo tudy. Ne, tak tudy, pojď. Ne, dole tady. Hledat cestu domů. Ale kdo ví, jestli by ji našli, kdyby nepřiletěl bílý holoubek. Co to je? Nezacvedlikál. A cvedlikál tak dlouho, až se děti vydali za ním. Hezky tady vítáte. A on je zavedl až do domečku, kde bydlel jejich tatínek. Pověz, kam se podělá. To, kdybych tak věděla, perníkářkou bych se stala a každému perník bych dala.